před rokem zhruba přišel Ota Baláš s myšlenkou toho, že bychom udělali jako koncert Harley se symfonickým orchestrem. A přišel s takovou zajímavou lokalitou v Praze, my jsme to řešili, pak z technických důvodů to tam nešlo udělat. A bylo nám jako líto o ty myšlenky ustoupit, takže jsme říkali, že stejně chceme dělat velký koncert v Praze zase po čase. Takže jsme se dohodli, že oslavíme 22 let Harleje tímhletím stylem, že tam s náma zhruba necelou polovičku toho koncertu bude hrát symfonický orchestr. Chtěli jsme si to taky zkusit, takže uvidíme, co se stane. Co pro vás znamená fakt, v krátký době po druhý za sebou tě se dokázali vyprodat Lucernu? Tak fakt je to asi takový, že moc děkujeme fanouškům, že nás vlastně podporují, jinak vlastně bez nich by to žádný jako nemělo smysl. A je to podle mě práce té kapely, že prostě furt se snažíme nějakým způsobem prostě pokračovat na stoleném tempu a děkujeme moc. Mě třeba hlavně musím říct, že mě potěšilo, že člověk jako je Ota Baláš, tak že si chtěl s tímhletím dát tu práci, že přišel s tím, ať to uděláme. A jsem zvědavý, co se stane, protože samozřejmě v tom bordelu, co my tam děláme na tom jevišti, tak není úplně tak slyšet všechno, že nejsou slyšet všechny ty party těch smyčců, které tam jsou. Těším se na to, až budeme míchat DVDčko, až konečně jako najednou uslyším, co se tam děje. A je to zajímavé, že se písničky Harley, které třeba my máme zažitý úplně, že jo, takhle světovaný zazněl skoro na každém koncertu Harley, že jo, takže 22 let já mám zafixovanýho světovanýho nějakým stylem, že jo, a jsem zvědavý, co se s tím stane, co to na to řeknou lidi, je to něco jiného, je to prostě zkouška něčeho a uvidíme. Doufám, že se to bude líbit, že se to povedlo, myslím, že jo. Musíš jako k tomu koncertu přistupovat nějak jinak, jako kytarista, když tam máš prostě za sebou ten orchestr? No v podstatě ne, ale teď je to takový docela zvláštní, že nehrajeme vlastně na aparáty, protože kvůli tomu symfoniáku, aby tam nebyl vlastně hluk, tak musíme hrát jakoby jenom do odposlechu, tak je to trošku jako nezvyk, že tam není takový ten náš pověstný randál na tom pódiu, co máme všichni rádi, no, tak nějak to musíme dát. Podle jakého klíče jste vybírali ty skladby, který zahrajete? Vybírali jsme to tak, že šlo o to, jak já jsem říkal, že uděláme symfonický punk. Že když to začne světovaným, takže tam prostě musí jít nějaký rychlý věci. Když je to začátek koncertu, takže tam nebudou třeba pomalý věci, tak jako který by lidi čekali, jako že by se k tomu nabízeli. A udělali jsme to tak, že prostě fakt se vybírali spíš jako rychlejší věci. Já jsem vybral nějaký nástřel písniček, poslal jsem to Otovi. On si tam něco dovybral, něco jsme to takhle jako doladili a vzniklo z toho 10 věcí plus proměna, která tam teda jako zazní jako 11. V podstatě Balak nám od začátku řekl, že ten symfoniák prostě bude hrát podle nás, takže jako v podstatě jsme si spíš řekli nějaký třeba tempa, takovýhle věci, ale jinak oni prostě hrajou podle nás, v podstatě podle vlastně Libora Bubeníka, a Balage se přizpůsobuje Bubeníkovi našemu. Tak je to jasný, tak je to prostě Lucerna, jak řekl ta z kabátu, tak prostě Lucerna jenom jedna, je to jenom jako, takových jako VIP prostoru pro každého muzikanta, každý by si tady chtěl zahrát a díky, že mám tu možnost tady před plným domem.